Viděl jste včera večer v televizi ten dokument? Který? Ten o sněhu? Ne, ten o velrybách. A, ano, ano. Nebyl to ten, jak velryba uvízla na pláži a oni ji museli tahat zpátky? Ano, ten. Ten se mi nelíbil. Vážně? Mě naprosto fascinoval, jen si to vemte. Tvor jako barák a nejí nic než plankton. Ještě klika, že si nedával snídaní na vidličku, to by byla hora masa. To ano, ale velryba je otravná, moc toho nenadělá. Jo, mluvit o takovým tygrovi, to bych se přidal, protože tygr dělá různé věci, zabíjí a tak. Velryba jen plave mořem, mně to tedy upřímně přijde dost nudné. Já bych řekl, že velryba má v sobě něco až císařsky majestátního. No, to jo, to jo. Tak se uvidíme zas kolem pátý. Jo, zatím.